všechny, ať jste zdáli nebo přes pole. Vítá vás tu radost, láska a žádná nebole. A co se tu dnes děje, že je vás tu tolik? Ha, to ví přeci každý zdejší Balík. Vítá nás ten krásný libochovanský kraj, kde se dnes koná Jitrnic, Jelítek a Ovárku ráj. A my vám symbolicky předáváme na dnešní odpoledne a večer vládu nad Libochovanama a Řepnicema. Přejeme vám mnoho hezkých zážitků, dobrot, který ochutnáte u našich hospodyněk, dobrých likérů a všech lahodných moků. A to vám povídám, jestli to tam všechno nesníte, tak sem vůbec nechoďte. Tanec, zpěv a veselení po vynucené covidové pauze zažili konečně také Libochovany. Masopust se tu jako obvykle nesl v duchu lidových tradic. Průvod masek prošel obcí v sobotu 26. února po obědě a byť počasí dělalo do poslední chvíle drahoty, na účasti to akci neubralo. Já mám radost, že jsme se vůbec zase sešli, protože v loňském roce jsme masopust museli vypustit vzhledem k situaci a letos jsme opravdu moc rádi, že se to mohlo uskutečnit. I když ze začátku ten déšť, ten mě trošičku vystresoval, ale doufám, že už teď bude svítit sluníčko. Špalír masek se u několika domů zastavil, aby se občerstvil a poveselil. Podávaly se koláčky, koblihy i domácí slivovička. Tady se dali dohromady tři hospodinky. Jedna nová domácnost, v uličce vlastně jsme to taky prohodili a prostě je to spíš teda takový to stabilní jádro, ale jsem ráda, že se přidávají i ostatní. Jako vždy koblihy a griotku a dneska i slivovice. Další akce v Libochovanech na sebe nenechají dlouho čekat, obec už je připravuje. Chtěli bychom pak přivítat jaro a uvidíme samozřejmě čarodějnice a mezi tím nějaký takový menší komorní, jenom aby prostě bylo veselo, aby ten život zase se trošičku rozhýbal a dalo se to do těch klasických stálých kolejí, tak jak jsme byli zvyklí.